lidi, teda nového videa, dneska si zahrajeme level Deadlock. Tak jdeme rovnou na to. O tomhle levelu vím celkem hodně. A můj rekord je 79%. A dneska budu natáčet asi 2 videa. Tak se těšte na potom, prostě třeba večer. To asi vydám. Ale a dejte like, odběr a zvoneček a už jdu login. Kamo! Oh my god. Kamo, já jdu spamovat. Počkejte. Já se jenom... Já fakt nemůžu spamovat. 3. A možná si dáme pár etemů i na levelu Uplink. A potom vám tady střihnu to moje nejlepší. Jak hrám. To probíhá, že mi můžete psát takoby IDčka do komentářů a já si to zahraju level. A potom z toho třeba někdy v budoucnu udělám video. A těšte se na... Možná změním trošku i svoji tvorbu a budu hrát i jiný hry než Geometry Dash. Ale nebudu hrát tak moc jako Brainrot hry. Jo, já nejsem brainroťáček, jak tomu já říkám. Tak už jdu fakt teďky login. Můžete mi psát dolů do komentářů, jaký level byste chtěli vidět, já si to zahraju, prosím, žádný moc těžký, jo. Můžete mi psát, jakoby, levely, který byste chtěli vidět v dalších, jakoby, dílech Geometry Dashe. A potom si to zahraju, jo. A na konci vám ještě dám jakoby moje jméno, jak se jmenuji v Geometry Dashe. Třeba byste se mě klidně jakoby, jak chcete, jo, jak chcete. Prostě přidat do friendu.
nebudou vycházet videa, možná, podle toho, jak se dokopu, do toho, abych natáčel videa, ale spíš jako budu natáčet třeba jednou nebo dvakrát, jakoby, ne, to ne, jako jednou za 2 dny. Tak odteď vám dám tady ten nejlepší run, co jsem... Okay. Tak, jdem na tu mapu, tady toho si nevšímejte, Uplink, a jdeme na to. Je to můj layout a nevím, jestli ho nikdy dosáhnem. Tak já to nějak zkusím dát a vám dám tady ten nejlepší. Oh my god! Oh my god! Konec videa. Děkuji za koukání a čus!